Ahojky, vítám vás u dnešního nového videa a v dnešním videu bych vám chtěla ukázat moje nové LPS. Ano, přibyly mi další pečopáci a já se rozhodla, že vám je v dnešním videu všechny pohromadě ukážu. Nechtělo se mi úplně ke každému pečopákovi natáčet rozbalovačka, protože by to jistě dopadlo tak, že by vycházela jedna rozbalovačka za druhou. Ale místo toho vám je ukážu všechny v dnešním videu. Jinak u každého loposu vám řeknu, odkud jsem ho dostala, nebo od koho, jak se jmenují a tak dále. No, já si myslím, že už bychom mohli začít. Přeji příjemnou zábavu. Takže rozhodla jsem se, že teda začneme dogama a moje první nová doga, kterou dnes začneme, je tato doga. Tato doga je prostě úžasná, je jednoduchá, taková lehká, nejsou na ní žádné složité vzory, je to prostě taková lehká, obyčejná, šedá doga. Doga s krásnýma očičkama, koukněte na ně, ty jsou tak tiu-tiu. No a k tuto dogu, ještě s jednou, kterou vám za chvíli ukážu, a ještě s jednou, kterou vám ještě potom ukážu, jsem právě dostala od rodičů. Chtěli mi udělat radost, ti loposu jsou prostě úplně úžasní a děkuju. Je to teda kluk a dala jsem mu jméno Logan. A fakt si myslím, že Logan se k této doze fakt hodí. Doga má teda i magnetek. My můžeme jít na další dogu. Jako další doga je... Tato doga je fakt úplně úžasná, je úplně roztomiloučka a... je fakt ťuťu. Tato doga je teda růžová, se zelenýma očkama a... je fakt roztomilá. A tuto dogu jsem teda pojmenovala Lily, protože Lily je taky hodně roztomilé jméno a k této doze se mi to hodně hodí. Takže je Lily. Teďka se teda vrhneme na druhou kategorii, kterou jsou teda jezevčíci. Tak jdeme na ně. Že první jezevčík je teda tento jezevčík. Tento jezevčík je naprosto úžasný, strašně se mi líbí. Je úplně dokonalý. A je strašně krásný. Vlastně tohoto jezevčíka, ještě s dalším, kterého vám za chvilku ukážu, a ještě s jednou sehlce, kterou vám zase potom ukážu, tak mám teda z výměny od LPS Beltin, takže se můžete těšit i na rozbalovačku. S LPS Beltin jsme se totiž domluvili na výměně a součástí naší výměny byl teda tento jezevčík. Pak ještě další jezevčík, kterého vám za chvilku ukážu. A pak ještě jednu sehlce, kterou pak uvidíte. A u mě se teda tento jezevčík jmenuje Trixie. Jako dalšího jezevčíka tady máme tohoto. Tento jezevčík je teda pohlednicový, má na sobě různé vzory. Teda taky od LPS Beltin. A jmenuje se u mě Beltin, protože to jméno se mi k němu strašně hodí. A na Beltin tak aspoň budu mít takovou vzpomínku, že jsem se s ní vyměnila tohoto jezevčíka, takže je Beltin. Jinak jezevčík je taky opravdu krásný, strašně se mi líbí. Takže se můžete těšit na rozbalovačku. No a my se vrhneme na poslední kategorii, kterou jsou teda Shorthair Cat. Tak jdeme na ně! Jako první hned tady máme tuto Shorthair Cat. Tato Shorthair Cat je teda naprosto úžasná. Strašně dlouho jsem si ji přála a jsem ráda, že ji ve své sbírce mám. Je teda takto oranžová. S tou malou kytičkou kolem očíčka. A této Shorthair Cat jsem vymyslela jméno Zoe, takže si myslím, že se to k ní hodí. A je fakt rozkošná, strašně se mi líbí. Další tady máme, tady tuto Shorthair Cat. Právě tato Shorthair Cat byla v balíčku od LPS Beltin s těmito jezevčíky. Tato Shorthair Cat je úplně rozkošná, úplně ou, prostě úplně ťuťu. Mně se mi na ní líbí ta hlavička, ta je fakt boží. Úplně ťu. To se mi teda strašně moc líbí. Právě tato Shorthair Cat je úplně roztomiloučka a chtěla jsem pro ní vymyslet roztomiloučké jméno. A myslela jsem teda pro ní jméno Tylee, že to by bylo vše k Tylee.
jako poslední seho, co tady máme, tuto Shorthair Cat. Právě tuhle seho, co kočičku jsem dostala společně s těma dogama. Tato Shorthair Cat je úplně úžasná. Tato Shorthair Cat je úplně úžasná. I když ji mám fakt krátkou dobu, tak jsem s ní nafotila fakt hodně fotek. Je taková fotogenická a je to super. Moc se mi líbí prostě ta kombinace barev, o můj bože, prostě já fialovou miluju a prostě fialová Shorthair Cat, to je prostě něco pro mě. A taky další dobrá zpráva je, že s nich jistám jeden filmík, takže se můžete těšit. A je teda úžasná a mám s ní fakt velkou radost, prostě je úplně... Nemám slov, fakt je úplně úžasná. Jsem taky ráda, že ji ve své sbírce mám. Je prostě originální srdce, tak musí být i originální jméno. Tak jsem mi teda vymyslela jméno Nailin. A strašně se mi to k ní teda hodí. Že tato fialová kočička se u mě jmenuje Nailin. A je nádherná. Co říkáte na moje nové LPS? Líbí se vám? Mě teda moc, mám z nich fakt velkou radost. Spoustu z nich budu hrát i ve filmech. Takže se určitě těšte. Tak, tohle by z dnešního videa bylo vše. A ahoj! Oh, oh, yeah, we are.